Jaký je tvůj krátkodobý a dlouhodobý výhled na akciové trhy? Uh. Tak já ten krátkodobý a dlouhodobý výlet až tak nerozlišuju v současnosti. Oba dva jsou negativní v mém případě. A to z důvodu, že podívejme se do minulého roku, do roku 2009, ten abnormální růst cen nejenom akcí, ale všech finančních aktiv byl tažen především velmi výraznou monetární expanzi, ať už americké centrální banky nebo evropské centrální banky. Ty ceny akcí a rizikovější vlopisů velmi výrazně rostly. Od tohoto roku zhruba centrální banky už dále nepumpují tuhle likviditu do finančního systému. Komerční banky navíc neuvěrují. No a v momentě, kdy na trhu neroste peněžní nabídka, tak můžeme jen těžko očekávat, že budou růst také ceny, ať už to jsou ceny finančních aktiv nebo jiných e, jiných aktiv. No a proto z tohoto důvodu je ten můj výhled spíše negativní a v momentě, kdy se tenhle přebytek likvidity, který tady byl, bylo, byl vytvořen, e, bude se vyčerpávat, tak se skutečně může stát to, že ten tlak na růst cen bude velmi nízký a naopak ty ceny akcí budou klesat.